Stárek, TOP 09. Já jsem chtěl uvést zkrátce na pravou míru informace o projektu pana Kárského k tomu atletickému stadionu. Dvakrát tady zaznělo, že na ní tedy nejsou finance a dokonce by to měla celé platit jaksi municipalita. Já jsem s panem Kárským jednal a pochopil jsem to trošku jinak, že on to má naplánované tak, že 30% financí by sehnal ze svazu, kde jsou tady nějaké granty a 30% cirka z magistrátu hlavního města Prahy a financování tedy od nás jako městské části by se méně tedy považoval už ve výši 30%. A ještě je tam určitá taková výhoda, že je možné už s tím svaz atletiky má zkušenosti, že ty stadiony lze stavit fázově. Má to asi tři fáze, kdy to nebudu dělat úplně přesně, ale víceméně se postaví atletická dráha v první fázi a nějaké drobné zázemí. V druhé fázi nějaký ten vnitřní sportoviště a třeba ve třetí fázi až nějaká mini tribuna a podobně. Takže jenom jsem chtěl tomuhle projektu uvést věci na pravou míru. Děkuji. Děkuji a posledním diskutujícím bude pan Dohnal. Děkuji, Dohnal, HPP 11. Já jsem chtěl poděkovat tady kolegovi Honzovi Stárkovi za to, že nám říká i nějakou alternativu, která by se na té ploše mohla objevit. Myslím si, že to je důležité, že to dnes zaznělo, protože máme tady nějaký soukromý projekt versus nějaký projekt, který by mohl být financován, řeknu, z veřejných zdrojů a pro lidi a na obecním pozemku. A já jenom bych jako rád, abychom opravdu tady všichni slyšeli, že hala ledových sportů a tento projekt je možná umisťován nebo nějakým způsobem směřován na pozemcích magistrátu hlavního města Prahy svěřených městské části Praha 11. Tohle je věc, která se mně osobně vůbec nelíbí a pokud se někdo chce stavět nějaký soukromý subjekt na nějaký sportovní areál, tak prosím pěkně, ať si zakoupí soukromý pozemek. Děkuji. Děkuji a já předávám bez řízení panu starostovi. Děkuji. To byla ukončena diskuze a dávám slovo návrhovému výboru. Pane předsedající, návrhový výbor obdržel jeden návrh usnesení k tomuto bodu od pana zastupitele Hrabá a dovolím si ho teda přečíst, abychom viděli, o čem budeme hlasovat. Zastupitelstvo městské části ukládá radě městské části na příští zastupitelstvu předložit vizualizaci areálu a pozvat zástupce investora, zástupce Hamasportu, na příští jednání zastupitelstva a zařadit jako pevný bod jednání. Zároveň to před jednáním zastupitelstva uložit projednat na výboru pro územní rozvoj. Ano, děkuji, technický inženýr Kos k tomuto usnesení. Já bych si dovolil polemizovat s tím návrhem usnesení, protože tam je, pokud si to dobře pamatuju, ukládá radě městské části předložit vizualizaci. A já se obávám, že nejsem úplně, nemám jasno, jaká varianta a podobně, takže jestliže by to měl být nějaký úkol, tak by měl spíš směřovat k tomu investorovi, aby předložil nějakou poslední vizualizaci, kterou si vymyslel a kterou chce, protože těch různých pokusů asi bylo víc, takže jako ukládat radě, aby získala, aby předložila něco, čehož vlastně není strujcem, mi připadá docela mimoběžné. Technicky, prosím k usnesení, pan Hrabal. Tak Hrabal, já bych ho tady poupravil, já bych tam nechal zařadit toto projednání jako pevný bod na příštím zastupitelstvu a přizvat sem investora a Hamasport, který by předložil vizualizaci a dále před tímto jednání zastupitelstva toto projednat na výboru pro územní rozvoj. Já se připojím k myšlence, která už zazněla, a to je, že primární fórum, které by to mělo první projednat, je veřejný výbor pro územní rozvoj. Technicky pan Mlenský. Tomu já se připojím také, to, co řekl teď pan Leš. A reakce na to, co bylo řečeno, všichni vnímáme, co je duchem toho usnesení, to znamená zajistit, aby zde na zastupitelstvu ten materiál byl předložen ve všech možných podobách, nebo podobách, které jsou prostě k dispozici, přizvat ty zástupce HAMRu, abychom se jich zde prostě mohli ptát a mohlo zastupitelstvo o tom fundovaně jednat.
že tomu bude předcházet projednání ve výboru samozřejmě v pořádku a s tím se také souhlasíme. Takže ten duch toho usnesení, myslím si, jasný. Pravda je, že zastupitelstvo nemůže radě ukládat, ale může ji vyzývat. Technicky pan Kulhánek. Kulhánek a Pepeřinás, já bych se vás zeptal, co si o toho slibujete, nebo co čekáte, že se to tady projedná. Co z toho má vzejít, jako nějaké usnesení, že teda si to postaví, nebo ne? Technická. Děkuju. Pane kolego Šmrho, přihlásil jste se do diskuze. Diskuze už byla ukončena, teďko ano. Technická k návrhu usnesení, prosím. Já jsem chtěl pouze doporučit předkladatelům, aby pozvali investora na výbor pro rozvoj a jinak myslím si, že během jednoho měsíce projednat tuto otázku ve všech možných orgánech, včetně výboru, rady a tak dále, bude si vnitřně zbytečné, že doporučil bych jim omezit celý výbor. Vážený pan doktor, přijďte technicky. Chtěl jsem říct, že je to ve velmi citlivém území a dokážu si představit, že bychom výbor to projednával, aniž by měl analýzu dopadu na životní prostředí. Vážení, ano, děkuji.